Bývalý slovenský premiér a předseda strany Smer vypovídal na policii. Podle slovenských médií si ho detektivové pozvali na výslech kvůli obvinění bývalého ministra zemědělství Petra Žigy. Ten čelí podezření z úplatkářství. Fico byl velmi překvapený z novinářů, kteří na něj v budově Národní kriminální agentury v Bratislavě čekali. Tak dobrý deň, dámy a páni, do toho vás nič nie je, to je moja oficiálna odpoveď, ďakujem pekne. A nechápem, ako sa opäť mohlo stať, že unikajú informácie z polície, že tu stojíte 35 a čakáte. Prepáčte, je to moja súkromná vec, takže nemám dôvod absolútne sa vyjadrovať k tejto téme.